Dobře, přiznávám, od posledního videa utekla nějaká ta chvilka, ale měl jsem toho hodně na práci. Takže si pojďme udělat takovou menší rekapitulaci, co se vlastně stalo od posledního videa. Začnu u toho, že jsem měl oficiálně moji první operaci a naštěstí dopadlo úplně všechno dobře. Taky jsem si koupil pár vymožeností k focení a natáčení. Samozřejmě trávil čas s mou drahocennou polovičkou. No, nezastavil jsem se ani ve focení portrétu, jak párů, tak jednotlivců, nebo i rodinek. Pak jsem šel na fakt dlouhý výlet, kde jsme ušli přes 90 km během 3 dnů. No a taky jsem o tomhletom výletu natočil i short content video, takže pokud chcete, tak se po tomhletom videu můžete kouknout. Je to na všech mých sociálních sítích i tady na YouTube. Dobře, reklamní okénko máme za sebou a teď pojďme ještě dál na pár věcí. Pořídil jsem si záclony, který jste si mohli už možná všimnout. Ty jsem si pořídil hlavně kvůli tomu, že jsem dost na špatné straně a sluníčko mi svítí dost do oken. Takže tohle je fakt boží. No a s radostí vám taky oznamuju, že jsem oficiálně splnil jeden cíl z videa o půlročním předsevzetí. A já vím, mám trošičku zpoždění, ale přeci jenom. No a jaký přesně jsem splnil bod? No, bod s webovkama. O prázdninách jsem se totiž vrhnul na tvorbu webovek a právě teď už jsou online, takže se můžete kouknout na všechny, mít práce, můžete mě kontaktovat líp a celkově tam najdete hodně informací, které jen tak nikde nenajdete. No a mimo tady ty všechny věci jsem se taky oficiálně stal maturantem. No a tak mě napadlo, že vlastně o této maturitě bychom si mohli říct trošku víc. Zdravím všechny, co koukají na tohleto video, já si říkám Vertragon a vítám vás u videa, jak jsem se stal maturantem nebo něco v tom stylu. Protože jo, 30. května tohoto roku jsem oficiálně dokončil střední odbornou školu multimediální a propagační tvorby. A to společně s maturitou, takže ano, je ze mě oficiálně maturant. Nicméně multimediální tvorba, neboli fancy název pro fotografii, video a grafiku, je něco, čemu se tady a taky na všech ostatních sociálních sítích věnuju už delší dobu. No a tak mě napadlo, že se můžu podělit vlastně, jak probíhala moje maturitní zkouška. Hlavně ta praktická část té maturitní zkoušky. Takže pojďme na to. Na mé škole se praktická část maturitní zkoušky skládala ze dvou částí. V první části jsme měli za úkol natočit fiktivní reklamu, která měla mít minimálně minutu, měla samozřejmě ukázat danou věc nebo daný předmět a samozřejmě měla vypadat dobře. Pak jsme taky měli nafotit nějaký ty fotky, ze kterých jsme následně vytvořili graficky fiktivní titulní stranu časopisu. Na tu první část jsme měli pouze hodinu, což se zdá sice jako hodně dlouhý čas, ale ve skutečnosti vám to strašně rychle uteče. No a vemte si, že vlastně reklama, kterou vidíte třeba v televizi nebo na YouTube, se může točit klidně i týdny, někdy i měsíce a někdy klidně i roky. No a my jsme měli natočit alespoň něco podobného za jenom hodinu. No a aby toho nebylo málo, tak danou věc nebo daný téma, který vlastně budeme fotit a natáčet, jsme si vylosovali až daný den. Což pro mě jako velmi detailistického člověka znamenalo to, že jsem si vzal celý velký kufr do školy, který byl plných rekvizit a možných věcí, co si vlastně můžu vylosovat. A celkově to pak vypadalo, jako kdyby hnedka po maturitní zkoušce měl vyrazit někam na Bahamy. Nicméně, kromě tady těch všech negativních věcí, tam byla i jedna pozitivní. A to, že jsme si mohli daný materiály připravit dopředu. A to jak ty fyzický, co jsem měl právě naházený v tom kufru, tak i ty materiály, které jsme mohli použít ve střihu a v grafice. Což znamenalo, že jsme mohli mít připravený dopředu fonty, hudbu, sound efekty nebo textury. Všechno zkrátka, co se nám může hodit ve střihu nebo při úpravě té titulní strany. Nicméně pokračujeme hned do druhé části. Ty už jsme měli jednoduše za úkol to, že jsme daný video a daný fotky měli právě předělat a upravit do titulní strany a fiktivní reklamy. No a pak už jenom zbývalo si v daný den vylosovat dobrý téma. No a já si v ten osudově důležitý den vybral téma bubínky, IT technologie, mobilní telefon nebo tablet. Tohle bylo přesně to téma, který jsem si přál. Takže teď už jenom zbývalo to dobře nafotit, natočit a taky upravit. Vzal jsem si teda z kufru všechny ty věci, co jsem potřeboval, pak se nadechnul a vydechnul, začal běžet čas a já začal natáčet a fotit. No a s mým překvapením
to šlo fakt bezvadně. Na to, že jsem čekal, že nic nebudu stíhat, jsem všechno stíhal doslova úplně v pohodě. Dokonce jsem všechno natočil a dofotil ještě 15 minut před mým koncem času. Takže jsem pak už jenom experimentoval s různýma jinýma záběrama, co bych mohl třeba udělat. Druhá část už pak byla taky bez problému, protože v ní jsem měl dostatek času na to video zeditovat. Když jsem teda všechno dokončil, odezdal jsem to ve škole a taky si to nahrál i sobě, abych vám to teďka mohl ukázat. Takže nebudu nijak zdržovat a hnedka tady vám ukážu titulní stranu časopisu, kterou jsem vytvořil na mý maturitní zkoušce. Přiznám se, že to není úplně moje nejlepší práce a rozhodně bych teďka už udělal jiný rozhodnutí v té grafice a taky se vám přiznám, že jsem použil trošku na ten text ChatGPT. No to prostě jsem si chtěl trošičku ulehčit tu maturitu, nesuďte mě. Ale zkrátka ve stresu maturity musíte dělat rychlý rozhodnutí a tak jsem celkem spokojený, jak to tak nějak dopadlo. No a ještě než vám ukážu druhou věc, což je ta fiktivní reklama, která, spoiler, vyšla o dost líp a jsem na ní o dost víc pyšnej, tak mě schválně můžete napsat do komentářů, jakou známku byste mě dali za moji maturitní práci, kdybyste byli maturitní komise. Jsem zvědavý, jak moc na mě budete kritický. Nicméně doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, odebírejte, lajkujte, sdílejte, znáte to. No a tady už konečně bez jakýhokoliv zdržování máte moji fiktivní reklamu neboli moji maturitní práci. Tak a ještě jsem zapomněl na jednu věc, takže tohle to dám na konec pro ty, co tady zůstanou až úplně do konce. V den maturitní zkoušky se mi zdál takovej sen, ve kterém jsem doslova přišel na svoji maturitní zkoušku pozdě a jo, stres hrál zkrátka velkou roli i v mojich snech. Takže jo, pokud zrovna právě teďka budete dělat maturitu, nebo tenhle rok jsem chtěl říct, nebo vás ještě čeká v budoucnu, tak nebojte, rozhodně to zvládnete, protože tahle ta osoba to zvládla taky. Samozřejmě bych to asi nezvládl bez mojí drahocenné přítelkyně, protože ta mě velice pomohla. Takže jo, ta se na to určitě koukne, takže ní moc děkuju tímhletím, i takhle ve videu a nebojte, všichni to zvládli, tak proč ne i vy. Tak jo, to je asi vše, co chci říct. A jo. Čeko.